Zámek je vhodný do dveří s roztečí 72 mm. Tato rozteč zámku je daná vzdáleností od středu kliky do středu klíčového otvoru. Zámek se osadí do otvoru tak, aby jeho čelo s čidlem pro otisk bylo na straně, kde je otvor pro kliku s dolíčkem, který má směrovat nahoru k elektromotoru. Jako první vložíme do otvoru kabel zámku, aby nedošlo k jeho poškození, a vytáhneme jej z díry pro osazení čidla. Zámek by se měl do vydlabaného otvoru osadit bez odporu, ale neměl by být volný, pro zajištění co nejvyšší pevnosti kování jako celku. Při otočení důlčíkového označení směrem dolů nebude zámek funkční, proto je nutné toto před instalací důkladně zkontrolovat. Z druhé strany je systémem antipanik zámek stále propojen s mechanikou zadlabacího zámku. Po osazení zámku jej zajistěte v ruky. Z vnější strany, říkejme jí strana čidla, se osadí klíčová vložka a zámek se pevně spojí s vložkou šroubem skrz zadlabací zámek. Vše je velice jednoduše není jedním celkem. Klíčová vložka přiložená v balení je pouze levná varianta bez bezpečnostní třídy. Je možné ji plně nahradit 35 mm půlvložkou jiného výrobce, například firmy FAB s prodlouženým klíčem. Klíčová vložka slouží pouze jako nouzové otevření dveří při poruše či poškození. V každém případě ji doporučujeme osazovat, a to z důvodu obnaženého prostoru dovně zadlabacího zámku, který je pak velice snadno otevřitelný. Z vnitřní strany není potřeba zámek zamykat, je totiž samozamykatelný po mechanické stránce a jelikož je antipanický, je otevřitelný s tlačením dveřní kliky. Po zajištění klíčové vložky přiloženým šroubem se osadí klínové hranolky, které jsou ve výběru ve dvou velikostních rozměrech dle tloušťky dveří. Hranolky se osazují tak, aby každý z nich byl osazen pouze do poloviny zadlabacího zámku. Hlubšímu vložení brání prolis na hranách hranolku. Pokud hranolek otočíte, zámek nebude správně fungovat. Dalším krokem je osazení dveřního kování ze strany čidla a jeho pospojení s konektorem zadlabacího zámku, a to tak, aby vám konektor pevně zapadnul do své protistrany. Konektory nejsou zaměnitelné. Při osazení dbejte na uložení kabelu pod kováním tak, aby co nejméně zadrhávaly a nemohly se používáním poškodit. Poškozený kabel není možné reklamovat, proto dbejte na jeho uložení. Čidlo ani jiná součást zámku se do otvoru nesmí tlačit násilím, v případě potřeby zvětšete otvor dle montážního schématu. Hranolek vám musí padnout do otvoru alespoň půl centimetru, v případě, že nedoléhá, vyměňte ji za větší. V případě tuhého pohybu kliky uvolněte některý šroub kování. Posledním krokem je propojení napájení s bílým konektorem a osazením krytu baterie. Nerezovou krytku nemusíte nutně osazovat před programováním, bude potřeba nastavit administrátorský otisk tlačítky ADD a DEL pod touto krytkou. Protikus zámku v balení není nutné osazovat v již osazených dveřích, protože většina zámků s roztečí 72 mm je použitelná. V případě nových dveří se vám ale hodí spolu s plastovým krytem otvoru, který je rovněž balení. Při osazování protikusu je nutné hlídat správný směr vyhazovací střelky, který nesmí nikdy zapadnout do protikusu zámku. V případě zapadnutí do otvoru se dveře natrvalo zablokují a nepůjdou otevřít, protože střelku nejde nějak zatáhnout.